Takže čau a vítejte zpátky na Potítku, kde dnes pokračujeme v naší sérii o literárních padouších a podíváme se na jejich závěrečného bose, tedy samotného našeho pána Satana. A jeho podoba se modelovala prostřednictvím klíčových textů evropské literatury, tedy především očividně Bible, ale taky Dantovy komedie, Miltonova Ztraceného ráje, Faustovského mýtu a nakonec romantického a titánského Satana. S tím, že v posledním století pak samozřejmě hraje roli komplikovanější a více metaforické podoby Satana, jako známe třeba z děl Thomase Manna nebo Michaila Bulgakova, kdy už ďábel ztrácí tu relativně jednoduchou roli ultimátního padoucha a nepřítele Boha. Určitý podíl na proměnách Satana měly i církevní otcové, svatý Augustin, Řehoř Veliký, případně pozdější teologové, především Tomáš Akvinský, ale přesto si myslím, že umělecká literatura měla na podobu Satana větší vliv. A zároveň bych chtěl říct, že Satan, Lucifer a Mephistopheles jsou v různých podobách zaměňovaní. Chápaní jen jako různé reprezentace či podoby jednoho ďábla. A jindy jsou zase vidění jako odlišné bytosti. S tím, že Mephistopheles či třeba Belzebub bývají podřízení ďáblu. No to je případ třeba Miltonova Ztraceného ráje nebo Goethova Fausta a řady jiných děl. I tomu problému se autoři napříč staletí věnovali. Snažili se identifikovat ďábla a jeho různé podoby či jeho různé spolupracovníky, taky tomu se dneska budeme věnovat. A obávám se, že dneska zůstaneme jen u Satana ze starší literatury, tedy dohrabeme se jen někam do renesance, protože po Ztraceném ráji a jeho reflexi anglickými romantiky získal Satan tolik různých podob, že bych neměl šanci to téma nějak komplexněji pokrýt. A začít tedy logicky musíme u Bible. Ačkoliv tam není Satan reprezentovaný tak hodně, jak by si někdo mohl myslet, vzhledem k jeho zásadní úloze v křesťanské mytologii, především v posledním tisíciletí. A pro pochopení vývoje biblického Satana je asi nejdůležitější si uvědomit, že zatímco dobro a zlo jsou většinou chápané jako součást jednoho celku, dvě strany téže mince, abych použil další z mé bohaté zásoby kliše. Ovšem Bůh a Satan jsou někdy chápaní také tak, jindy ale jako dvě oddělené a vzájemně si odporující entity. Jeffrey Barton Russell, satanolog, ze kterého dneska budu hodně čerpat, a taky to je teolog mimochodem. Je to seriózní vědec. Není to nějaký satanista, který popularizuje satanismus mezi laickou veřejností. Jo? A tak Russell ve své knížce The Prince of Darkness tvrdí, že v původní hebrejské tradici byl monoteistický bůh chápaný více ambivalentně. Jo? Jelikož byl jakožto jediný tvůrce zodpovědný za všechno. Tedy za světlo i tmu, radost i bolest. Nebyl viděný jako vyloženě dobrý a milosrdný. To má dokládat třeba to, jak se síla rány na Egypťany v Pentateuchu, že včetně zabití egyptských dětí. A pěkně je to vidět třeba taky v obou knihách Samuelových. Dneska budu citovat z telefonu, protože mi došel inkoust v tiskárně. No, on mi došel už před dlouhou dobu, já jsem se ho ještě nekoupil. Takže cituji ze Samuela. Tak praví Hospodin, hle, vzbudím proti tobě zlo z tvého vlastního domu. Před tvýma očima vezmu tvé ženy a dám je tvému bližnímu, aby s nimi spal všem na očích. Ty jsi to udělal tajně, ale já to udělám veřejně, před celým Izraelem. Konec citace. A až v pozdějších biblických textech ustupuje podoba Boha, který je nelítostný a ničí své nepřátelé a sesílá potopy a maže z povrchu zemského celá města jen kvůli tomu, že tam provozují nevhodné formy sexu. A zřejmě proto, že přeměna Hospodina do podoby milostivého a laskavého Boha zanechala prostor pro teodiceu, otázku zla, bylo potřeba vysvětlit přítomnost zla ve světě. A tak se začal objevovat předchůdce středověkého ďábla. A zdaleka největší a nejzajímavější roli hraje Satan ve starozákonní knize Job. S tím, že hebrejský Satan, řecky ďábel, znamená nejspíš něco jako české výrazy žalobce, odpůrce, sok, osočovatel, angličtina má lepší slovo the accuser. A v Jobovi se opět zdá, že zde vystupuje Satan jen jako boží služebník, nikoli jeho nepřítel vyloženě. A má přesně takovou funkci, kterou naznačuje její jméno. No, tedy někdo, kdo na boží povel chodí po zemi a testuje víru lidí. Případně je pak před Bohem obvinuje. No, těžko říct, k čemu to Bohu je, když je vševědoucí, ale co už. A celá ta situace nebeské scény z Joba vyznívá tak, že Bůh se ptá Satana, jak pořídil při svých toulkách po zemi a následně ho v podstatě škádlí, že má zkusit Joba. No, protože to je nejvíc nejhustší a nejvěrnější služebník Boha. A Satan proti němu nemá šanci, takže ďábel se prostě řekne challenge accepted a jde testovat Jobovu víru. Jobovu, ty vole, challenge accepted. A jde testovat Jobovu víru.
Obecně ale ve Starém zákoně chybí ta jasná distinkce na dobrého boha a zlého satana. A z toho mála, co vím o judaismu, tak také ve středověké nebo i moderní tradici, judaistické nebo židovské, obvykle chybí chápání satana jako nějaké nezávislé nebo personifikované entity. Židovské tradici chybí ti středověcí satani s rohy a vidlemi. A zároveň tato absence satana ve Starém zákoně taky nahrává i to, že stejné slovo se tam používá nikoli jako vlastní jméno, jako proprium, ale jen jako podstatné jméno. Apelativum. Jo? Výraz označující jakéhokoliv, i třeba lidského nepřítele, žalobce nebo osočovatele. Jo? Tedy píše se to s malým s na začátku. Jo? Na rozdíl třeba od Molocha nebo Belzebuba, které píšeme s velkým písmenem. Jo? Podle Russella ale lidé v biblických časech stále více bojovali s teodiceou a objevily se dvě hlavní odpovědi na ní. První z nich byla to, že zlo vzniklo jako následek lidského hříchu, že jo? Vyhnání z ráje, že lidi sami zlo vytvořili s malou pomocí odhada. A druhá odpověď naopak stavila do opozice Boha jinou nadlidskou entitu. A jelikož monoteistická víra nedovolovala více bohů, musel zůstat satan poddaným Boha. A jelikož zároveň hebrejská víra inklinovala k Bohu, který je milosrdný a dobrý, nemohl být satan boží součástí, respektive nemohl jí zůstat. A tenhle obrat krutého Boha v milostivého a dobrotivého Boha více či méně dokonal nový zákon, očividně. A logicky v něm pak musel dostávat víc prostoru i satan, jakkoliv je různě chápaný. Jak satanovi celkem často odkazuje ve svých listech apoštol Pavel. V listech apoštola Petra zase čteme v podstatě tu středověkem přijímanou verzi příběhu o satanovi. No, cituji Petra. Bůh přece neušetřil anděli, když hřešili, ale svrhl je do pekla, kde spoutání řetězy ve tmě čekají na soud. A na jiném místě pak Petr píše: probuďte se, mějte se na pozoru. Váš protivník ďábel chodí kolem jako řvoucí lev a hledá kořist. Postavte se mu jakožto silní ve své víře a vězte, že stejné utrpení zakoušejí vaši bratři po celém světě. Konec citace. Jo. A dále pak, že v Novém zákoně svádí satan Krista, že v evangeliích Matouše a Lukáše. Ta slavná scéna, satan pokouší Krista na poušti, kde mu nabízí vládu nad světem a podobné legrace, pokud ho Kristus začne uctívat, ale očividně se mu to nepovede. Ovšem idea satana jako nějakého svůdce díky téhle pouštní scéně získala jasnější kontury, jaké pak známe třeba z faustovského mýtu. Pokud bychom ale brali jako předobraz satana jenom starozákonního Joba, tak bychom asi nemohli pochopit, proč najednou v Novém zákoně mluví apoštol Petr o ďáblovi, jakožto o andělovi, kterého Bůh za trest svrhnul z nebe na zem, či do pekla. No a k představě satana, jakožto padlého anděla, nejvíc přispěly ty slavné verše z knihy Izajáše, ze kterých taky pochází jméno Lucifer, tedy světlonož. Konkrétně se jedná o pasáž, nazvanou Jaký konec potkal tyrana, kde je vložená posměšná písnička o tyranském babylonském králi, kde se mimo jiné zpívá, cituji: jak jen si to spadl z nebe, ty zářný, synu jitřenky. Poražen si byl až na zem, ty jenž si srážel národy. Říkával sis přece v srdci: vyšplhám se až k nebi, nad boží hvězdy svůj trůn vyvýším. Teď však až do pekla svržen si, do jámy nejhlubší. Ti, kdo tě uvidí, neuvěří svým očím, budou tě zkoumat pohledy. To je ten muž, který děsil zemi? Ten, který třásl říšemi? Konec citace. A tato pasáž je zajímavá především proto, že řada rabínů v ní nacházela důvody pro vznik mýtu o padlém andělu, Luciferovi. Připomínám, že židé nevěří na satana většinou. A já tíhnu k tomu souhlasit s učenými rabíny, protože mi přijde velice, velice, velice pravděpodobné, že v Izajášovi je prostě řeč o králi Babylonu. Jo? Možná Nebukadnesarovi druhém, nebo o některém z jeho následovníků. Narazil jsem je na interpretaci, že ten Izajášův tyran má prostě symbolizovat babylonské krále jako instituci nebo rodinu, ale rozhodně se zdá, že tím tyranem je míněný člověk, jo? A nikoli nějaký anděl. Dobře, i z těch veršů, které jsem citoval, je myslím celkem očividné, že je řeč o muži, který chtěl postavit babylonskou věž. A nikde v Bibli se nepíše o tom, že babylonskou věž chtěl postavit ďábel. Že? Jenže především v křesťanské tradici, na rozdíl od židovské či vyloženě sekulární, tíhle někteří autoři tuhle pasáž z Izajáše interpretovat jako pád anděla. No? A stejně to zřejmě chápali i někteří autoři Nového zákona. Kromě citovaného apoštola Petra, totiž čteme taky v Lukášově evangelium, že Kristus spravil něco ve smyslu, že viděl, jak satan spadl z nebe jako blesk. A tohle může vzhledem k výše zmíněnému znamenat jenom tři věci.
buď mají pravdu křesťanští teologové a v Izajášově je skutečně řeč o satanovi. Nebo si to Ježíš z Nazaretu vymyslel a jen si chtěl zamachrovat, že viděl pád satana, což asi není úplně pravděpodobné, anebo si to vymyslel autor Lukášova evangelia a Kristus nic takového nikdy netvrdil. Vyberte si. A apoštol Pavel pak ve druhém listu korinským, neboli ve dvou Korinťanech, jak pravil teolog Donald Trump, tak Pavel tam mluví o falešných prorocích a říká, cituji, takoví rádoby apoštolové jsou ve skutečnosti podvodníci, kteří se vydávají za apoštole Kristovi. A není divu, vždyť sám Satan se vydává za anděla světla. Konec citace. Jo? Což je očividně taky odkaz na Izajáše a zmínku o Luciferovi. Že jo? Anděl světla, Lucifer, světlonož. Jo? Ale Pavlovi bych moc nevěřil, protože do těch listů Korintěnům napsal také následující nesmysl. Cituji. Co pak vás neučí sama přirozenost, že pro muže jsou dlouhé vlasy ostudou? Uznejte. Ale tak, jak říkám, je prostě fakt, že Bible obsahuje řadu problematických tvrzení. Z nichž přesto tuhle minelu Pavla Starzu řadím mezi ta nejhorší a nejvíce škodlivá. A samozřejmě úplně nejvíc přispěl středověké podobě satana Jan ve svém zjevení, čili apokalypse. Protože celkově apokalyptický žánr kladl velký důraz na satana jakožto personifikované zlo, protože opět, když už potřebujete zničit svět, je potřeba mít tam nějakého závěrečného bose. Ale v nejslavnější apokalypse, v Janově zjevení, konečně čteme samotný popis bitvy satana s Bohem. To je tuším poprvé. A ten se později stal východiskem pro Miltonův ztracený ráj. A opět pro celé středověké chápání satana. Takže cituji. V nebi nastal boj. Michael a jeho andělé bojovali s drakem. A drak bojoval. I jeho andělé. Ale nic nezmohli. Na nebi už se pro ně nenašlo místo a ten veliký drak, ten dávný had, zvaný ďábel a satan, který svádí celý svět, byl svržen. Byl svržen na zem a jeho andělé byli svrženi s ním. Konec citace. Ale vidíte, že i tady je nejspíš zdrojem Janovým Izajáš. A já samozřejmě neříkám, že je to nějaký nespochybnitelný fakt, ale přišlo by mi vážně vtipné, pokud by celá představa satana jakožto vládce pekel svrženého z nebe vznikla prostě jen proto, že někdo špatně pochopil nebo špatně přeložil tu pasáž z Izajáše o Luciferovi. Existuje ale samozřejmě mnoho učenců, kteří tvrdí, že v Izajášovi se skutečně mluví o andělu, nikoliv o lidském králi. Jo, mimo jiné proto, že tam je napsané, že spadl z nebe ve smyslu z nebe, kde sídlí Bůh, že jo, jako, jak to tam je psané, nad hvězdami božími. Jo, nikoliv jenom z oblohy. Ale opět, osobně mi prostě přijde, že ze samotného textu celkem očividně vyplývá, že je řeč o babylonském králi a jeho pádu z babylonské věže. Nechávám to na vašem uvážení. Izajáš je samozřejmě dostupný zdarma online, pokud nevlastníte výtisk Bible. No. Tady ale zase problém s tím, že Bibli prostě nedokážeme úplně přesně přeložit. Jo. A opět ve výsledku je to v podstatě jedno. I pokud starý zákon chápe satana jenom tak, jak ho vidíme v Jobovi, tedy jako služebníka Boha, který má v popisu práce testovat lidi v jejich víře, a pokud je celá idea satana jako padlého anděla jenom špatný překlad či nepochopení Izajáše, dneska už je to jedno. Nebýt toho, nevznikla by Dantova komedie, Miltonův ztracený ráj, Goethův Faust, Marlowův Faust. Asi nejdůležitější neexistovali by satanisti. A bez nich by byl svět neskutečně smutné a prázdné místo. Každopádně teďka už můžeme opustit kanonizované biblické texty a podívat se na to, co se dělo se satanem v následujících staletích. Tedy v době, kdy zemřeli všichni pamětníci Kristova života či životu jeho apoštolů. A tady měla hrát velkou roli sekta takzvaných gnostiků, která existovala někdy kolem 2. a 3. století našeho letopočtu a o které si se skoro nic nevím, ale co jsem se dočetl v odborné literatuře, tak v podstatě gnosticismus spojoval některé prvky křesťanství s helénskou filozofií. A přestože křesťané chápali gnostiky jako kacíře, tak od nich částečně přijali myšlenku, že Bůh není zodpovědný za zlo, protože zlo vychází z nějakého zdroje nezávislého na Bohu. Tedy jakkoliv byl dosud satan chápaný jako součást Boha, či alespoň jeho služebník, u gnostiků mělo dojít k rozšíření dualistického konceptu. K prohloubení chápání satana jakožto božího nepřítele, který se neustále snaží narušovat jeho plány. A obecně existence satana začala být stále přítomnější v dílech raných křesťanských teologů. A shodou okolností často považovaných za heretiky ve své době. A tedy přítomnost satana jako síly nezávislé na Bohu byla tím patrnější, čím víc se teologové věnovali problematice existence zla v kontrastu s laskavým Bohem. A nemá smysl, abych se vám pokoušel nějak přežvíkávat už jednou přežvíkané úvahy teologů, jako byly Lactánius, svatý Pachomius nebo pseudo Dionysios Areopagu.
protože kromě toho, že stěží dokážu zapamatovat jejich jména, tak jsem je nečetl. A do důchodu nejspíš ani nebudu mít čas je číst. Ovšem, alespoň zmínit bychom měli ještě Tomáše Akvinského, který se problematice zla věnoval celkem hodně, tak jako se celkem hodně věnoval mnohým dalším teologickým problémům. A on rozlišoval různé typy zla. Ovšem odmítal jakoukoliv představu o nějakém absolutním, metafyzickém, nebo v úzovkách ideálním zlu, myšleno ideálním v návaznosti na Platona. Byla to podle něj jenom konstrukce, bez opory v realitě nebo bez opory v Bibli. A proto taky odmítal přisoudit Satanovi jakoukoliv zásadnější úlohu, i když vyloženě nepopíral jeho existenci. Zároveň ale chápal Boha už v novozákonním duchu, tedy jako dokonalého a laskavého, a zlo tedy nemělo být jeho dílem, ale měl pouze tolerovat nebo dovolovat jeho existenci, jakožto nezbytné součásti veškerého kosmu. Což mi přijde jako dobré vysvětlení existence zla mimochodem, i z teologického pohledu. Jo, a taky, když jsme u Akvinského, možná si vzpomenete na epizodu o vlkodlacích a i v ní jsem zmiňoval, že Akvinský považoval vlkodlaky za nesmysl a pověru. No, stejně jako z větší části ignoroval Satana. A možná si ale vzpomenete i na to, že Tomáši Akvinskému navzdory existovali vlkodlaci dál v lidové tvořivosti i v textech učenců a jejich největší literární sláva měla teprve přijít. A to též platí pro Satana, protože jeho vrátil do hry, podobně jako vrátila Marie de France do hry vlkodlaky, tak Satana znovu proslavil kdo jiný než Dante Alighieri. No a opět jen o něco mladší autor, než byl Akvinský. Ne, že bych si pamatoval přesná data, ale ti dva se mohli teoreticky potkat. A ona tedy Dantova podoba Satana není Akvinského tezím zas tak moc vzdálená. Jo? Ovšem, než se dostaneme k Dantovi, ještě jsem vlastně chtěl mluvit o jedné věci. Ještě jsem chtěl zůstat u předdantovského Satana. Protože v samotné Bibli tedy máme o Satanovi překvapivě málo zmínek. S tím, že ve Starém zákoně hraje výraznější roli pouze v Jobovi, kde připomíná spíš faustovského Mefistofela, než Dantova či Miltonova vládce pekel. A v Novém zákoně pak jeho zmínky vycházejí především z několika veršů ve starozákonním Izajášovi, o kterých se navíc já myslím, jsou špatně pochopené. Řekl bych ale, že na podobu moderního Satana museli mít vliv i jiné mytologie než ta křesťanská. Dobře víte, jak to chodí s náboženstvími. Stará odcházejí a nahrazují je nova a starší bohové se často mění v démony v náboženstvích, která je nahradila. Takže řada démonů či satanových služebníků byla prostě přejatá z jiných náboženství různých národů, se kterými se Izraelité střetávali. Bál, Moloch, Belzebub jsou klasické příklady. Ale právě křesťanští učenci v raných fázích křesťanství, dejme tomu kolem 2. století po Kristu, tak oni stotožňovali padlé anděly dokonce i s některými helenskými božstvy. Konec konců třeba i ve Ztraceném ráji najdeme zmínku o tom, že třeba Hephaistos, že řecký kovář bohu, je spolu se Satanem v pekle. O tomhle vydal před 10 lety vynikající studii Dale Martin, což je profesor biblických studií na Yaleu. Je to kolega youtuber a jeden z nejuznávanějších současných odborníků na tohle téma. A on tam tvrdí, že v podstatě všichni démoni zmiňovaní v křesťanské mytologii jsou jenom bohové politeistických náboženství, které Izraelité porazili nebo se s nimi nějak střetávali. Jo? Tedy, že celá biblická démonologie měla částečně politické pozadí. Jo? Opět, co my dneska víme. A kromě toho tam zmiňuje Martin i něco ve smyslu, že původní výraz, který byl do řeckého překladu Bible převedený slovem démon, mohl znamenat prostě jenom jiný výraz pro Boha. Myšleno jiného Boha než Hospodina. Ale tuhle pasáž jsem úplně nepochopil v té studii, protože autor tam mrskal slova v hebrejštině, aramejštině a staré řečtině, aniž by si obtěžoval nejenom přeložit pro nás nedovzdělané, ale dokonce ani nepřepsal do latinky. Takže jsem to možná jen špatně četl. Jo, a mimochodem ale tohle nahrazování starších bohů jinými známe, že právě i z řecké mytologie. I tam nahradili tradiční bozy řeckého panteonu, Zeus, Poseidon, Hades, starší, Krona, Titány a další postavy. I když opět tam těžko soudit, jestli uctívali nějaké starší civilizace, kde z té doby nemáme skoro žádné písemné památky, ale je to pravděpodobné. Ještě jedna věc mě zaujala na tom Martinově článku o přejímání bohů a jejich transformaci v démony, a kvůli tomu o té studii konec konců mluvím, totiž, že v některých blízkovýchodních zemích a taky na Krétě uctívali božstvo, které se hebrejsky jmenuje, odpusťte moji hebrejštinu, Shair, což má znamenat něco jako bůh koza, nebo kozí bůh. Toho znáte z řecké mytologie, pod jménem Satyr, nebo Pan. Jo. A taky do řecké mytologie se satyrové dostali relativně pozdě. No, že jestli se zajímáte o řecké mýty, tak možná víte, že Dionysos a Satyr, Pan, byli nejmladší bozy. Jo, dostali se do panteonu až o pár století později, než klasičtí bozy jako Zeus či Poseidon.
A v případě Dionýsa o tom dokonce Euripides napsal drama, tragédii Bakchantky, ve které se vyloženě řeší to, že Dionýsos přichází do Téb z Blízkého východu a prohlašuje se za boha, jo, ale vládci Téb mu to nevěří, takže nejdřív náležitě strestá a pak až založí vlastní kult v Řecku. To je mimochodem opět strašně zajímavé, jak se tyhle reálné historické události, jo, převzetí blízkovýchodního boha vína do řeckého panteonu, tak jak se reflektují takhle explicitně v literatuře, v Euripidově. A proč o tom vůbec mluvím? No protože se zdá, že stejně jako převzali Řekové satyra, pana, buď z Blízkého východu nebo z Kréty, tak je dost možné, že v rámci procesu přejímání a demonizování bohů v monoteistických náboženstvích převzali kozího boha taky Izraelité. Jo? A promítli jednu jeho část do koncepce satana. Jo? Jak všichni víte, tak satana, koza či kozel jsou v mytologiích provázaní. A já jsem měl vždycky za to, že tohle spojení vzniklo až ve středověku z modly jménem Baphomet, kterou měli údajně uctívat nějací templáři, obvinění z konverze k islámu či co. Dobře, Baphomet je nejspíš zkomoleně na jména Mohamed. Ale rád bych věřil Dale Martinovi v tom, že původ spojení satana a kozla sahá až do doby bronzové, k menšímu božstvu Kréťanu, které Izraelité nazývali Sha'ir a Řekové Satyr. Ale opět, tohle jsou všechno jenom spekulace. Skoro bych řekl, že je to spíš lingvistická archeologie, což je jeden z nejméně uznávaných lingvistických oborů. No a jediný písemný důkaz, který o tomhle spojení máme, je podle mě dost neprůkazný. Najdeme ho shodou okolností opět v Izajášovi, ve verších bezprostředně předcházejících té pasáže o Luciferovi. A tohle vám chci taky trošku vysvětlit, protože to opět ukazuje problémy se čtením a překladem Starého zákona. Dobře, opět Martin uvádí hebrejský originál, což je mi k ničemu, a vám nejspíš taky, ale můžeme srovnat tři různé překlady té pasáže. No, protože jsou hodně odlišné. A v českém překladu, tedy Bible pro 21. století, je to převedené takto. Cituji. Budou tam uléhat pouštní příšery, domy se zaplní sovami, zabydlí se v nich pštrosy, roztančí se tam běsy. A tohle zní totálně odlišně od tradičního anglického překladu, který, když bych převedl bez přebásnění zpátky do češtiny, tak by zněl následovně. Pouštní kočkovité šelmy se tam potkají s hyenami. Kozlí démoni na sebe budou volat a odpoví jim Lilit. A ti všichni se tam zabydlí. Takže vidíte, že český a anglický překlad jsou kompletně odlišné. Protože v českém chybí úplně zmínka o démonce Lilit. Místo divokých koček jsou tam pouštní šelmy. Na místo kozlých démonů jsou v českém překladu z nějakého důvodu pouze pštrosy. Ovšem Martin v tom svém článku píše, že ani ten anglický překlad není správný. A že to slovo ty kozlí démoni, že by bylo lepší přeložit to jako oslí kentauři. Opět kozlí démoni, oslí kentauři, nechápu, ale co už, budeme věřit Martinovi, protože on umí všechny ty jazyky. A opět těžko říct, co si z toho vzít. Jestli třeba do anglických překladů pronikly kozí démoni až ex post, když překladatelé věděli o spojitosti mezi kozlem a satanem, nebo jestli je prostě ten biblický originál tak obtížně rozluštitelný, že dnes už nedokážeme říct, jak se má překládat. A ten Marty tam načrtává takovou konstrukci, která mi přijde jako celkem přitažená za vlasy. Proto jsem ostatně před chvílí říkal, že mi tato zmínka v Izajášově nepřijde moc průkazná. A on tedy říká Martin, že kentauři byli často spojovaní s bohem Dionysem, stejně jako satyrové, že obě tyhle příšery se často objevovaly v průvodech Dionysa a Bakchantek. A to je sice pravda, ale podle mě z toho nejde jako úplně odvozovat, že Izajáš věděl o kozlých bozích jenom proto, že věděl o kentaurech. Prostě je to komplikované. A taky na tomhle je mimochodem pěkně vidět ten problém se Starým zákonem a jeho překlady. To možná jste slyšeli, pár let zpátky se začalo spekulovat o tom, že ta slavná scéna s hořícím keřem, jo, s Mojžíšem, Eáš a Ea, já jsem, kdo já jsem, že by se to mělo překládat spíš jako něco, myslím, jsem ten, který bude. Jo. A tohle je strašně zajímavé už proto, že v podstatě v celé starší i moderní literatuře se běžně pracovalo s verzí jsem, kdo já jsem. Shakespeareův Richard III. O sobě říká to též ve svém úvodním monologu, čímž se v podstatě srovnává s Bohem a ohlašuje tím, že se rozhodl narušit ten božský řád a stát se králem, i když k tomu není předurčený. Jo, a celá tato typicky komplikovaná a zamotaná shakespeareovská metafora se nám bortí. Jenom proto, že jsme měli špatně přeložené dva verše z knih Mojžíšových. Jo. A co je ještě důležitější, když očividně nedokážeme Starý zákon pořádně přeložit, tak je doslova problém, že se jim pokouší řídit miliony lidí po celém světě. Protože co když jednoho dne jazykovědci přijdou, dejme tomu na to, že přikázání cti otce svého a matku svou bylo špatně přeložené a ve skutečnosti to znamená
při první příležitosti obětuji otce svého a matku svou satanovi, nebo něco takového. No, tohle je samozřejmě vtip, ale víte, co se tím snažím říct. No. Že je dost problém spoléhat na text, kterému nerozumíme, pokud mluvíme o morálce. Ale OK, dost už bylo lingvistického okénka. Ale když se tedy vrátíme ke vztahu satana k ostatním mytologiím, tak je myslím celkem zajímavé i to, co jsem trošku nastřelil. A sice, že samotný koncept absolutního zla, sídlícího pod zemí, v pekle, je pro křesťanství relativně exkluzivní. No, protože v jiných náboženstvích či mytologiích se tyhle koncepty kombinují. Existují v nich vyloženě zlé, nadlidské entity, a je celkem časté spojování posmrtné existence s podzemím. Ale většinou tohle nefunguje dohromady. V řecké nebo římské mytologii na mě působí jako největší paduch Poseidon, vládce moře, nebo Héra, profesionální manželka. Zatímco vládce podsvětí Hades je celkem cool. Jo. O mezopotámské Erešky Gal se toho moc neví, ale v eposu o Gilgamešovi je při nejhorším ambivalentní. Egyptský bůh podsvětí Osiris, nebo Usireus, je taky spíš kladná postava a tak podobně. Což mi mimochodem přijde dost zajímavé, protože bych obecně očekával více negativních konotací spojených se smrtí, ale zdá se, že v tomhle smyslu jde křesťanství trošku víc na sílu, pokud se jedná o snahu nutit lidi k dobrému životu. No tedy, že následky špatně vedeného života jsou v křesťanství o mnoho horší než v jiných mytologiích. No, v řecké mytologii je to celkem jedno, po smrti jdou do pekla všichni. V egyptské mytologii vás za trest kompletně vymažou z existence, ale aspoň vás nikdo navěky nemučí. Egyptští hříšníci dostanou obdobu ateistické smrti. A zároveň bych řekl, že pokud byl Satan inspirovaný v nějakých pohanských božstvech, tak se spíš jednalo o kumulaci jejich nejhorších vlastností, nebo různých jejich vlastností. Tedy lidské oběti u Bála, návaznost na peklo či podsvětí u Háda, kozlí rohy podle satyra a tak podobně. Ale zkrátka monoteistický charakter křesťanství a židovství, myslím, musel nezbytně směřovat k nějakému absolutnímu metafyzickému zlu, které by mělo vyvažovat vševědoucího a dokonalého hospodina. No, zatímco v případě politeistických náboženství si různé druhy zla či aspekty negativních součástí života mohly rozdělit mezi sebou různá božstva. S tím, že nemusela být chápaná celkově negativně. Že Osiris nebo Hades mají na starosti duše zemřelých, ale to z nich nedělá zlé charaktery. Že někdo to dělat musí, že jo, tu práci. Ale dobře, to byla jen taková malá odbočka k ostatním mytologiím. Malá odbočka, která zabrala půlku videa, hádám. A teď už bychom se měli přesunout do pozdního středověku, kdy Satan konečně získal podobu, kterou mu běžně přisuzujeme i dneska. A jak jsem tedy říkal před několika minutami, v Bibli najdeme pro současnou ďáblovu podobu jen málo podkladů. A v raném středověku to taky nebylo žádná sláva. Někteří heretici promýšleli dualistický charakter dobra a zla, svatý Augustin a papež Řehoř Veliký rozpracovali částečně satanovou podobu, protože oni se oba zabývali démonologií. A jen tak pro zajímavost, skoro 600 let po smrti Řehoře Velikého přispěl k formování satanova obrazu taky papež Řehoř XI, který mimo jiné přisoudil satanovi vztah k černým kočkám. A taky k záhadné dopuše velikosti loveckého psa, kterou měli satanisté líbat na zadek. A to už zase odbíhám. Každopádně, když se vrátíme do 12. století, na jedné straně máme relativně solidně rozpracované úvahy o podobě a charakteru satana. Tomáš Akvinský nám na druhou stranu říká, že pokud satan vůbec existuje, tak nejspíš nemá žádnou reálnou moc. Ovšem v tuhle chvíli jako obvykle přichází na pomoc literatura a Dante Alighieri píše svoji božskou komedii, jejíž Inferno představuje nejpropracovanější podobu pekla v dějinách mně známé literatury. Ovšem pokud jste komedii četli, tak víte, že poutníkovo setkání se satanem je tak trošku zklamání. Protože po tom všem, co jsme v pekle viděli, všechny ty tisíce hříšníků a jejich příběhy, všechny ty démony vládnoucí v městě Dis, tak možná při první četbě očekáváme, že v posledním kruhu pekla uvidíme satana, který celému infernu vládne, tahá za nicky a přiděluje duším tresty a tak podobně. Jenže ve skutečnosti nakonec vidíme, že sám satan je jenom vězněm, který nemá žádnou reálnou moc. Dantův satan nedokáže nikoho svádět, nemůže nijak zasahovat do dění na povrchu, už protože je uvězněný v nejhlubším pekle a má zacpaná ústa. No, hlavami těch tří ostatních obyvatelů nejhlubšího okruhu pekla, těch zrádců Jidáše, Bruta a Kasia. Zároveň ale Dante popisuje satana celkem zajímavým způsobem. Jednak zdůrazňuje jeho velikost, v podstatě nepředstavitelnou, astronomickou. Na to později naváže i Milton ve Ztraceném ráji. On v prvním zpěvu říká, že satanův štít byl velký jako měsíc. A kromě toho Dantův satan opět působí jako opak, či dokonce parodie Boha. A to v tom smyslu, že je Satan stejně jako Bůh trojjediný.
Stejně jako máme v případě Boha Otce, Syna a Ducha Svatého, tak Dantův Satan má tři hlavy. A o jejich interpretaci se očividně literární historikové přou už několik staletí, ale v současné době je konsenzus na tom, že jedna hlava symbolizuje Satana jako Lucifera, světlonoše, tedy archanděla před jeho pádem do pekla. Druhá hlava symbolizuje ďábla tak, jak o něm píše apoštol Petr, tedy šelmu, lva, který chodí kolem a hledá kořist. A poslední hlava symbolizuje Satana jako svůdce, toho faustovského Mefistofela, tak jak ho známe z Joba či z evangelií, ve kterých svádí Krista na poušti. A opět tohle je podle mě strašně fascinující v tom smyslu, že Dante vzal tři různé podoby Satana známé ze starší literatury a spojil je v jednu, čímž zároveň dokázal jednak vytvořit kontrast k trojjedinosti boží a jednak se tím pokusil vysvětlit, proč se biblické zmínky o Satanovi tak hodně odlišují od sebe navzájem. Zároveň ale Dante, možná částečně i v návaznosti na Aquinského, zcela upozadňuje Satanovu roli v celém kosmu. Protože jeho působivý vzhled jenom zvýrazňuje jeho bezmoc. Jo, když jsou ty jeho nekonečné končetiny a ta holá netopíří křídla, uvězněná a neschopná pohybu. A jeho ústa, která jsou v mnoha verzích mýtu o Satanovi jeho hlavní zbraní, tak ta jsou v Dantově verzi ucpaná hlavami zrádců. Takže Satan nemůže ani mluvit. A co je nejsmutnější, tak Satan při setkání s poutníkem brečí. To má být sice nejspíš odkaz na biblického Krista, který také naříká a pláče každou chvíli, ale zároveň to, myslím, dokonale podtrhává Satanovu bezmoc a ubohost. Kromě toho je z textu Inferna zřejmé, že peklo nestvořil Satan, ale Bůh. A Satan navíc zůstává na stejném místě už od doby, kdy do pekla spadnul. A takže nemá v pekle vůbec žádný vliv. Což opět celkem odporuje obecné představě Satana, jak ho známe, dejme tomu, ze South Parku, když už dneska odkazuju na samé literární a kanonizované klasiky. Já myslím tím tedy představu o Satanovi, který aktivně vládne peklu, přiděluje hříšníkům tresty, případně příležitostně vyráží na povrch vyřizovat různé satanské pochůzky. A pokud tedy tato podoba Satana nemá původ v Bibli, ani v Dantovi, tak kde má tedy původ? No samozřejmě v Miltonově Ztraceném ráji a v mýtu o Faustovi. A jestli se někdo zeptáte například Miltona, tak dostanete ban. Každopádně ve středověku se po Dantově smrti objevovaly desítky různých variací na satanský mýtus. Některé lidové, některé literární. Vznikaly různé satanistické sekty, které líbaly obří rupuchy na zadek. A církev je pomocí inkvizice potlačovala. To všechno by bylo na dlouhé a zajímavé vyprávění, ale jelikož nás má zajímat především literární Satan, tak zkrátka tuhle epizodu musíme zakončit u Miltona. Fausta necháme být, protože jsem ho dělal asi před měsícem. A taky už očividně nebudu nějak komplexněji rozebírat Ztracený ráj a jeho Satana, protože na něj mám jednak samostatnou epizodu na YouTube, jednak skoro hodinový podcast na Patreonu, který už by měl, myslím, v tuhle chvíli být přístupný zadarmo všem, i ne Patreonům. Ale spíš bych chtěl v rámci téhle epizody ukázat, čím Milton na satanovskou tradici navazoval a čím ji naopak narušil. A pokud jde o tu návaznost, tak samozřejmě Milton znal veškeré ty zdroje, o kterých jsem já dneska mluvil a nějak na ně reagoval. No. A v první řadě se, pokud vím, jedná o první text, jehož protagonistou je samotný Satan, to by byla novinka, jo, alespoň v prvních zpěvech tedy. A Miltonův Satan je vlastně pravý opak Dantova Satana, i když je pojí některé detaily, hlavně fyzické. Dobře, Milton zachoval tu Dantovu představu o trojjediném Satanovi, to, co v angličtině se nazývá Unholy Trinity, dejme tomu nesvatá trojice, případně zachovává Dantovu představu o tom, že Satan má mít v podstatě kosmické rozměry. Celkem hutně taky navazuje Milton na Janovo zjevení, protože Satan není svržený z nebe sám, ale spolu s třetinou všech andělů a po celkem těžkém boji, i když předem prohraném. A očividně na rozdíl od ubohého Satana z komedie je Miltonův Lucifer opak nějakého absolutně zničeného a uplakaného defetisty. Protože hned od okamžiku svého pádu začne budovat peklo. Staví tam tu krásnou pevnost, pandemonium, nadále zůstává charismatickým vůdcem a skvělým řečníkem, nemá rozhodně ucpaná ústa zrádce. Dokonce mezi sebou ďábelové kují různé pikle a bojují mezi sebou o moc nad peklem. A co je nejdůležitější, vrací se nám starozákonní představa ambivalentního boha, kterého se Satan, alespoň, snaží vykreslit jako tyrana. A očividně zůstává na nás, jakožto na interpretech, jestli knihu pochopíme tak, že Satanova vzpoura byla oprávněná, anebo jestli se nás, jakožto čtenáře, Satan pouze pokouší oklamat a svést na svou stranu. No, obě interpretace mají své zastánce. Především v období romantismu se vyrojila skupina autorů tvořících díla se sympatickým Satanem. Ale hodně indicí v textu odkazuje i na druhou možnost. Koneckonců, že podstata Satana je klamat.
Ale opět, to je něco, co už jsem probíral ve dvou různých samostatných epizodách. Na druhou stranu ale zkrátka Miltonův Satan způsobil nárůst popularity téhle mytologické postavy a obecně otevřel možnost pro to, aby se později začaly objevovat ďáblové, více či méně sympatiční nebo alespoň ambivalentní. Tedy takový, jaké známe od Blakea, Baudelaira nebo od Michaela Bulgakova. Jo. A tak třeba Anne Georgeová píše o tom, že Satan měl vlastně stejnou funkci jako Prometheus, že ukázal lidem, že má smysl bouřit se proti autoritám, proti Bohu nebo proti Bohům. I když se jedná často o předem prohranou bitvu. Dobře, je lepší být svobodným vládcem pekla, než otrokem v nebi, jak zní asi nejslavnější verš ze Ztraceného ráje. A v podobném duchu pak napsal William Blake knížku Snoubení nebe a pekla, což je taková kombinace komedie a Ztraceného ráje, protože básník, stejně jako Dantův poutník, sestupuje do pekla, které už ale není místem trestání hříšných duší, ale je to svobodné místo, které odporuje autoritářskému a tyranskému nebi. No, tedy Blake v podstatě otevřeně říká to, co Milton jenom naznačoval. No a nakonec bych chtěl ještě sečíst několik bodů, které jsem v průběhu tohoto videa zmínil, abych se mohl pokusit o nějaký závěr. Dobře, v první řadě je myslím důležité vzít v úvahu to, o čem jsem dneska mluvil v souvislosti se studií Dalea Martina, a sice, že noví bohové nahrazují starší božstva. Obvykle ta, která vládla poraženým národům, proměňuje je potom v démony. A nikdo se z dnešního úhlu pohledu nepohoršuje nad tím, že Prometheus ukradl bohu oheň. Že? A daroval ho lidem. Už proto, že staré řecké bohy chápeme spíš jako haštyřivé a celkově spíše nesympatické a zlé charaktery a vzpoura proti nim je v tomhle případě oprávněná a morální, etická. A pokud bychom přestali vnímat křesťanského boha jako boha milosrdného a spravedlivého a začali ho chápat spíš jako tyrana a otrokáře, jak to naznačuje Milton a natvrdo říká Blake, pak bychom museli chápat jako prometeovského hrdinu právě Satana. Tedy nějakou entitu, která se pokoušela bojovat za svobodu proti zlému božstvu, i když nejspíš věděla a určitě tušila, že je to předem prohraný boj. A tohle je samozřejmě hodně radikální interpretace, která byla nějak obecněji přijímaná v podstatě jen mezi určitými romantickými kruhy či některými satanisty. Ovšem Milton dokázal minimálně to, že osvobodil Satana z jeho funkce nějakého metafyzického zla. Poličtil ho, udělal z něj komplexní postavu, která sice není jako vyloženě kladná, to o něm nejde říct, ale rozhodně je nejednoznačná. Komplexní a vyžaduje interpretaci. Podobně jako starozákonní bůh. A nedovedu si představit, že by někdy mohla vzniknout díla jako satanské verše, litanie k Satanovi, mistra Marquetka nebo třeba Byronovo drama Cain, kdyby se Milton nerozhodl pojmout Satana tak, jak ho pojal. Rozhodně ale vidíte, jak dlouhou cestu mýtus a Satan vyušel. Ve starém zákoně se skoro nevyskytoval, v novém zákoně začal získávat jen obecné kontury, nejstarší křesťanští teologové jen pomalu začínali rozvíjet úvahy o tom, jak Satan vypadá a jaká je jeho funkce ve vesmíru, či jeho vztah k Bohu. A až dva velcí básníci, John Milton a Dante Alighieri, mu dali takovou podobu, pod kterou ho má většina z nás zaškatulkovaného dneska, jaká se později ujala a v podstatě normalizovala jak v kanonické literatuře, tak ale i v populární kultuře. Zase jednou bych hrozně rád viděl do budoucnosti, i když nejspíš alternativní budoucnosti, že by mě zajímalo, jak by na Satana nahlížela nějaká budoucí civilizace, která by třeba přijala nějaké úplně nové náboženství nebo dominantní filozofii. Ale trošku bych řekl, že by Satana vážně mohli chápat spíš v takovém smyslu, jako my dneska chápeme antického Prometea. A to už myslím bude pro dnešek stačit. Očividně jsem tenhle díl hrozně moc osekal a musel jsem vypustit mnohem víc informací než třeba v epizodě o vlkodlacích, která byla taky hodně zaměřená na research. Ale to je prostě dané tím, že o vlkodlacích máme mnohem méně informací a historických zmínek než v případě Satana. Jo, a klidně s tématem můžeme pokračovat. Můžeme udělat druhý díl, kde budeme mluvit pouze o Satanovi v moderní literatuře nebo pouze o Satanovi v postmoderní literatuře. Případně můžu zůstat ve středověku a víc než krásné literatuře se věnovat podobám Satana v církevních textech, v různých instrukcích pro inkvizici a tak podobně. Ale uvidíme. Ještě si to budu muset rozmyslet. A jinak to znáte. Jestli se vám video líbilo nebo jste se něco naučili, tak dejte like. Odebírejte, pokud ještě neodebíráte a zajímají vás podobná témata. Pište do komentářů, jaké je vaše oblíbené číslo a proč právě 666. Pište, jaký je váš oblíbený literární ďábel, nebo jak správně obětovat kozla. To všechno je dobré pro YouTube algoritmus. Taky připomínám, že máme nový merch, asi se trička, hrníčky a poznámkové bloky. Můžete nás taky podpořit na Patreonu, čímž získáte přístup do našeho Discordu, různé bonusové epizody a spoustu dalších výhod. Třeba slevu na merch a tak podobně. Prostě hardcore kapitalistické potítko, no. Takže si mějte pěkně,
Sláva Satanovi a na viděnou za týden.